proč jsem zvolila téma strach. Strach je velmi zásadní věc v našem životě a nevyhne se mu nikdo. Já, vy, tamky, oni, někdo z vaší rodiny, někdo z vašich přátel. Proč je zajímavé toto téma v vašem životě? Protože strach je stejná emoce jako víra. Je to emoce v vašem těle na bázi energie, kterou kolem sebe dokážete sršet, kterou dokážete kolem sebe šířit. A to znamená, že v okamžiku, pokud vás ta temnota strachu pohltí, tak všichni ve vašem okolí ten strach ucítí a vy ho dokážete na ty ostatní přenést. Na mé přednášce vám ukážu, jak strach vzniká, jak se mu dokážete bránit, jak ho dokážete rozeznat, jak ho dokážete zpracovat. Ukážu vám frekvenci síly, jak ten strach dokážete slovy uchopit, možná i fyzicky uchopit, protože on má nějakou svoji frekvenci a vy cítíte na tom těle. A tohle dokážete rozeznat, když to přichází. V tento moment bych vám chtěla říci, jak strach působí na vaše zdraví, protože to fyzické tělo nemůžeme nikde nechat. A když máme strach, tak to prožíváme duševně, ale současně to naše tělo trpí. Je to zvláštní pocit, že ho něco bolí. A v tento moment je těžké věřit, protože strach je obrácená víra. Je stejně silná, ale my nemáme zvláštní sílu věřit, když jsme v pozici strachu. A tohle vás dokáže naučit, jak to dokážete transformovat, aby ze strachu vám vznikla energie víry a vy dokázali uskutečnit všechno, co chcete. Současně i zdraví, aby se vám zlepšilo, protože v okamžiku, kdy si uvědomíme, že energie člověka a veškeré buňky se aktivují a obnovují za rok 98%, tak máme úžasnou možnost, jak získat svoje zdraví a současně i mládí. Vemte si třeba žaludek, jeho sliznice. Ta se vám obnoví a aktivuje za 5 dní, játra za 6 týdnů. V krvi vám během 20 týdnů koluje mnoho buněk a všechno funguje na bázi světla. Proč světla? A jak s tím souvisí strach? Se dozvíte všechno také na mé přednášce. Protože víra sebou přináší světlo. A tím mám na mysli víru vaši, to, že se vám něco povede, že něco dokážete, protože strach je taky víra. Vy věříte, že se to nepovede, nebo že tamto se určitě pokazí. Je to víra. A tohle všechno si můžeme společně popovídat. Já věřím, že to téma je pro vás velmi důležité. A ve středu 30. října se na vás budu těšit. Děkuji.